tom dnešním světě, kdy je všechno tak vyumělkovaný a krásný a tak hrozně daleko realitě, to, co dáváme na sociální sítě. Často jen taková představa toho, jak bychom chtěli, aby to bylo. Tak si myslím, že tohle může být takový protipol té ryzosti, té opravdovosti. A hrozně bych si přála, aby to v lidech rezonovalo tímhle způsobem. Jak už ten název asi napovídá, tak album je o lásce hlavně. Jsou to různé formy lásky, platonické, hluboké, nenaplněné, anebo už té, která skončila. Tím, že to jsou autorské písně a většinu textů jsem napsala já, tak to jsou moje příběhy, které se staly asi, nevím, v rozmezí 5 let. Další část písní jsou zhudebněné básně Sáry Teasdale, což je americká básnířka, která, ač už dlouho nežije, tak psala velmi současně. Co myslíte? Ona byla nejlepší asi zatím. No. Ještě jedno? Tak ještě tak dvě, je to super. Skladba Jewels, kterou jsem napsala právě na text Sáry Teasdale, a to je vlastně o takovým tom pocitu, kdy vlastně byste chtěli s někým být, ale je to absolutně nepřípustný, nebo vlastně nechtěli a nechtěli, tak takovej ten rozpor. A myslím si, že se nám ta emoce tam povedla dostat, že opravdu člověk, když se to poslechne, tak to cítí tady a to je hrozně pěkný. A myslím si, že se nám to povedlo i ve více věcech. Ale dřív jsme prostě v kapele, klukům bylo 18, bylo 21 třeba. A to prostě přijdeš tady s tím jako hlubokým, citlivým tématem a je to jako... Víš, že prostě asi to všechno potřebuje trochu dozrát, jak v těch jako lidech, se kterými člověk spolupracuje, tak samozřejmě i v něm samotným. Hrozně moc si toho vážím, že tam byla jako přátelská atmosféra a že vlastně jsme se všichni snažili ze sebe dostat to nejlepší, aniž by tam nějakým způsobem fungovalo ego. Myslím si, že v tom je ta síla, že prostě člověk jde ke své podstatě toho, co je opravdu pro něj důležitý a snaží se to dostat tu myšlenku ven. Ať je jakákoliv, ale pokud je to něco, s čím ten člověk souzní a stojí si za tím a vlastně neřeší, co řekne tamhle ten, co řekne tamten, protože když posloucháte ty věci, které jste právě nahráli a vlastně všichni se shodnete na tom, že je to super, tak to vám dodá takovou energii a tolik nadšení pracovat dál, že to je fakt k nezaplacení. Blíž v tvé náručí mysl mou dovedou srdce mé lásky. Co se týče těch hostů, kteří na albu jsou, tak se strašně vážím toho, že David Doruška s námi se rozhodl to album natočit. Je tam ve 4 písních, 2 jsou mé, jedna je Vítková a jedna je Davidova, ke které jsem napsala český text. A bylo to strašně inspirativní, my jsme vlastně s ním točili hned ten první den. A to vám tak nějak otevře ty obzory a zároveň to tu laťku nasadí. Nechci říkat tak vysoko, ale prostě všichni byli mnohem soustředěnější a bylo to prostě hrozně kouzelný. Úsměv, který znám, vlastně je super, když se něco nepovede, že to tam jako člověk vezme s humorem a vůbec to nevadí, tak jede se dál, zkouší se dál a... Ale musím říct, že prostě Honza Fečo je extrémně vtipnej, pokud se mu něco nedaří. To se to voltám, tyhle.
fotografii k obalu alba a fotky do bukletu jsme fotili v Mnichově Hradišti s Kateřinou Bíbrlíkovou a s Kamilou Brunias. Tak byla vizážistka fantastická. Fantastický tým. A bylo to docela veselý, protože zrovna nebylo úplně teplo. A já jsem hrozně chtěla mít jenom takhle obličej vykukující z vody plný květů, aby to bylo romantický, ženský, aby vlastně tam člověk cítil tu emoci, která vlastně koresponduje samozřejmě s myšlenkou celého alba i s tím názvem Loving Season. Akorát, že člověk takhle skrčený v těch neckách, je mu zima, tak je docela těžký tam dostat do toho obličeje tu radost a tu lásku. Nicméně, protože tým byl strašně šikovný, tak se to povedlo a já jsem strašně spokojená. Hrozně jsem si přála, aby to vypadalo tak, jak to vypadá. Kolik světelných let ještě zbývá, než touha zůstat nestačí. Mám ještě tohle. Co to je? Ježišmarja. Mají všichni bubeníci neumí na to hrát, ale hlavně, že to mají. A co to je vlastně? To je za fliky, kalimba. To je za fliky. Jsem si navedl. To je prostě k***o, to to může dělat. No to je k***o, jenom teda. Ukaž mi to. Ne. Ne, počkej. Gone to dust now, stinging my eyes. It is strange how often a heart must be broken before the years can make it wise. Další píseň, která je pro mě velmi silná, je skladba Morning. Je to opět zhudebněná báseň Sáry Teasdale a já jsem ji psala asi měsíc, tu aranž. Pak jsem hledala, jak tam vlastně dostat to ráno, jak tam dostat tu náladu, ty čistoty, která potom vlastně se změní nebo nezmění. Dá se to interpretovat různě, ale každopádně prostřední část, kterou já pracovně nazývám moře, tak to je pro mě strašně silná část, kde vlastně člověk si to pustí v autě a má prostě nutkání zastavit a jenom poslouchat to, co se tam vlastně stane. A potom z toho vrcholu zase se to uklidní a píseň končí. Myslím, že velkou zásluhu na tom má i Vojta Needle, se kterým jsme naspívali improvizační duet v té části moře a samozřejmě Clarinet Factory, který tam vytváří ty vlny. Já jsem strašně ráda, že mě Jan Sudzina oslovil s tím, abych album natočila, protože jinak je tam motivace něco takhle dělat, je to složitější, člověk to pořád posunuje dál a dál. A tím pádem jsem se rozhodla, že letos je ten správný rok něco takhle po sobě zanechat. A jsem moc ráda, že mi při psaní těch písní dělal parťáka právě Vítek Křišťan, protože někdy je prostě těžký se dostat přes tu hranici toho, jestli je to dobrý, není to dobrý. Zahodím to. Člověk tak nějak tápe, zvlášť když to není úplně vypsaný autor, že by přesně věděl, jak co funguje a kudy vlastně jít. A já si moc vážím té spolupráce a toho, že vlastně nechal to, co je moje. A tak si myslím, že to hrozně fajn, když má člověk takhle nějakýho parťáka na psaní těch věcí. Vidíme cíl,
měníme cíl, vždy o pár chvil, pod tíhou vin, míříme cíl, míříme cíl, o pár set mil. Já jsem psala to, co mě baví, to, co mě se líbí. Básničky, které mě zrovna oslovovaly v tu chvíli, pro mě byly inspirativní. A já jsem strašně ráda, že v té naší kapele je tam taky respekt pro tuhle energii a pro to, jakým způsobem ty věci byly napsané a jaký texty tam jsou, jaký myšlenky.